Každý den máme stejnou dávku, 24 hodin. Přesto někomu čas nestačí a jiný ho promrhá. Čas je jako řeka, která teče jedním směrem a nikdy se nevrací. Ale co to vlastně čas je? Jak ho chápeme? A proč je pro lidstvo tak důležitý? V dávných dobách lidé nevěděli, co jsou minuty nebo sekundy. Vnímali čas podle přírody, východ a západ slunce, měsíční fáze, roční období, doba, kdy se zvířata vracejí, kdy se sklízí úroda, kdy přichází zima. Tak začal vznikat přirozený kalendář. Staří Egypťané a Sumerové byli mezi prvními, kdo se pokusili čas měřit. Používali stíny slunce nebo tok vody. Čas se začal rozdělovat. Nejprve na dny, pak na hodiny. Měřit čas znamenalo ovládat svět kolem sebe. Ve středověku začaly vznikat první mechanické hodiny, nejprve v klášterech, později na náměstích. Měřit čas začalo být důležité pro modlitby, obchod i běžný život. Lidé už nebyli odkázáni jen na slunce. S průmyslovou revolucí začala platit pravidla. Čas se stal normou. Lidé vstávali podle budíku, pracovali podle rozvrhu, žili podle hodin. A s tím přišel i stres. Čas se stal neúprosným vládcem. Dnes máme čas pod dokonalou kontrolou. Atomové hodiny jsou tak přesné, že se zpozdí o 1 sekundu za miliony let. Díky nim funguje navigace, internet, globální komunikace. Přesto máme často pocit, že ho máme málo. Měřit čas je jednoduché, ale využít ho smysluplně, to je ta pravá výzva. Vnímání času je subjektivní. Děti mají pocit, že se čas vleče. Dospělí říkají, že roky utíkají jako dny. Když se bavíme, čas letí. Když čekáme, je nekonečný. Náš mozek nepočítá vteřiny. Vnímá události, vzpomínky, rytmy. A čím více prožíváme nové věci, tím pomaleji nám čas plyne. V moderním světě máme víc možností než kdy dřív. Ale často jsme unavení, zahlcení, přehlceni. Technika nám měla čas ušetřit, místo toho ho zabírá. Každý den rozhodujeme, čemu čas věnujeme a čemu ne. Otázkou není, kolik máme času, ale co s ním uděláme. Když si vážíme každé minuty, náš život získává hodnotu. Čas není jen o každodenním životě. Je základem pokroku. Bez přesného měření času bychom nemohli cestovat letadlem, přistát na měsíci ani změřit běh na 100 metrů. Čas umožňuje spolupráci milionů lidí po celém světě. Čas není jen lidský výmysl, je to základní součást vesmíru. Albert Einstein ukázal, že čas není konstantní. Ve skutečnosti se může zpomalovat. Blízko obrovských těles, jako jsou černé díry, plyne čas pomaleji a čím rychleji se pohybujeme, tím pomaleji čas běží, alespoň z pohledu pozorovatele. Na Mezinárodní vesmírné stanici plyne čas o zlomek sekundy pomaleji než na Zemi. Je to malý rozdíl, ale v kontextu vesmíru zásadní. Einsteinova teorie relativity změnila náš pohled na čas. Ukázal, že čas a prostor jsou propojené, tvoří takzvaný časoprostor. A ten se může ohýbat. Čím silnější gravitace, tím pomaleji čas plyne. Ještě předtím, než se vrhneme na téma biologického času, budu moc rád, když mě podpoříte odběrem kanálu. Každý z nás má v sobě neviditelné hodiny. Naše tělo totiž funguje podle vnitřního rytmu, který určuje, kdy máme hlad, kdy spíme, kdy se cítíme bdělí a kdy jsme naopak unavení. Tomuto vnitřnímu systému říkáme biologický čas. Tyto hodiny nejsou přesně stejné pro každého. Někteří lidé jsou ranní ptáčata, jiní noční sovy. Ale všichni máme v sobě základní rytmus, který ovlivňuje téměř každý proces v těle. Nejdůležitější z biologických rytmů je tzv. Cirkadiální rytmus.
To je cyklus, který se přirozeně synchronizuje se střídáním světla a tmy. Ráno tělo uvolňuje hormony, které nás probudí, například kortizol. Večer se naopak zvyšuje hladina melatoninu, hormonu spánku, který nás připravuje na odpočinek. Když tento rytmus narušíme, třeba noční směnou, ponocováním nebo cestováním přes časová pásma, naše tělo to cítí. Říkáme tomu jet lag nebo porucha spánku. Možná si všiml, že někdo ráno vstává s úsměvem a jiný není schopný fungovat před 10. To není lenost, ale chronotyp, tedy přirozené nastavení biologických hodin. Existují lidé, kteří jsou nejaktivnější ráno, říkáme jim skřivani. Jiní mají maximum energie až večer, to jsou sovy. A pak je většina populace, která je někde uprostřed. Náš chronotyp ovlivňuje nejen spánek, ale i výkon, náladu, kreativitu nebo chuť k jídlu. Dobrá zpráva je, že svůj biologický čas můžeme podpořit. Stačí dodržovat jednoduché zásady. Biologický čas není nepřítel, kterého musíme porazit. Je to spojenec, který nám pomáhá žít zdravěji, klidněji a přirozeněji, pokud mu nasloucháme. Jak vnímáme čas, ovlivňuje naše rozhodnutí. Mladí lidé často plánují dlouhodobě, nebo naopak žijí okamžikem. Starší lidé více bilancují, zpomalují a snaží se dávat věcem hlubší smysl. Čím méně času nám zbývá, tím víc si uvědomujeme, co je opravdu důležité. Čas je i nástroj vyprávění. V literatuře, filmu, výtvarném umění vzpomeňme na slavné obrazy Salvadora Dalího s roztěklými hodinami. Nebo na filmy, které se pohrávají s tokem času, jako Počátek, Tenet nebo Interstellar. Hudba je formou času. Každý rytmus, každý takt je o měření času. Umění tak dává času nový rozměr, emocionální. Moderní technologie nám dávají pocit, že čas máme pod kontrolou. Můžeme si vše naplánovat, nastavit připomínky, sledovat efektivitu, ale zároveň nás zahlcují. Stále více lidí trpí syndromem vyhoření. Ne kvůli práci, ale kvůli času, který jim utíká mezi prsty. Existují stovky aplikací na řízení času. Měříme si produktivitu, kontrolujeme každou minutu, odškrtáváme úkoly. Na první pohled to vypadá jako dobrá věc. Efektivita přece šetří čas. Ale právě tahle neustálá kontrola může být zdrojem stresu. Místo, abychom čas využívali, začínáme ho neustále analyzovat. A zapomínáme žít. Sociální sítě nás doslova vtahují do časové pasti. 5 minut scrollování se snadno změní na půl hodiny. Mozek je odměňován za každé upozornění, nový příspěvek nebo like. A čas mezi tím mizí. Průměrný člověk stráví na telefonu 3-6 hodin denně. To je až čtvrtina dne. A přitom často nemáme pocit, že jsme něco skutečně prožili. Technologie nás naučily dělat více věcí najednou. Ale mozek není stavěný na multitasking. Každé přepnutí mezi úkoly nás stojí čas a energii. Výsledkem je nižší soustředění, horší paměť a pocit, že nestíháme. Multitasking vytváří iluzi produktivity, ale ve skutečnosti je to zabiják pozornosti a kvalitního času. Můžeme mít v kapse nejchytřejší telefon světa, ale nikdy si nekoupíme víc času. Proto je důležité se občas zastavit a připomenout si, kdo má koho ovládat. Celé video jsme mluvili o čase. Měřili jsme ho, analyzovali, cítili ho na vlastní kůži. Ale co když je čas jen iluze? Co když to, co vnímáme jako tok času, není nic víc než způsob, jak si náš mozek organizuje realitu? Čas možná vůbec není samostatná entita. Možná je to jen názor na změnu. Když se něco mění, vnímáme, že plyne čas. Ale bez změny by žádný čas neexistoval. Svět by byl zamrzlý v jediném bodě. Minulost už není, budoucnost ještě není. A přítomnost? Ta je tak prchavá, že ji ani nestihneme zachytit. Tak kde tedy čas opravdu je? Někteří filozofové tvrdí, že existuje jen věčné teď. Všechno ostatní je konstrukt naší mysli, vzpomínky, očekávání, naděje, obavy. A co na to věda? Některé moderní teorie ve fyzice naznačují, že čas jako takový není základní vlastností vesmíru. Je to spíše vlastnost našeho pozorování. Jinými slovy,
Ne svět má čas, ale my ho vidíme, protože se díváme určitým způsobem. Podle kvantové fyziky dokonce existují stavy, ve kterých se nic nemění, a přesto jsou plné energie. Čas tam nedává žádný smysl. Západní kultura vnímá čas jako přímku, narození, život, smrt. Ale mnoho východních tradic vidí čas jako kruh. Věčný návrat, reinkarnaci, sezónní cykly, opakování. Co když pravda není ani jedno, ani druhé? Co když je čas jako spirála, pohybujeme se vpřed, ale některé okamžiky se vrací? Možná nikdy nepochopíme, co čas opravdu je. Ale víme jedno, má omezenou zásobu. Každý den dostaneme nový balíček, nelze ho uložit. Nelze si ho vzít zpět, lze ho jen prožít. Otázka tedy není, co je čas, otázka je, co uděláš s tím, co ti zbývá, čas plyne, ale smysl mu dáváš ty.